Dneska jsem si pro vás připravil téma, které se týká hypoték a vlastně obecně situace na hypotečním trhu. Jelikož pracuji v branži docela dlouho, tak jsem zažil časy minulé. Budu mluvit o tom, jak to vypadalo třeba před třema lety na trhu hypoték. Trošku popíšu aktuální stav, který bude trvat ještě pár měsíců a zároveň se podívám s vámi do budoucna, protože od měsíce října tohoto roku nastávají, řekněme, nové pořádky v rámci hypotečního trhu. 3 roky zpátky za námi chodil běžný klient s potřebou zbydlení z nějakého nájmu úvodního se dostat do vlastního. Bylo úplně běžné, že jsme financovali 100% vlastně nemovitosti. To znamená, přišel člověk, který chtěl hypotéku na 3 miliony korun, měl určitě 30-50 tisíc, sotva na rezervační zálohu a banka mu financovala 3 miliony korun na celou jeho nemovitost. Aktuální stav dneska je takový, že pokud by ten stejný klient chtěl financovat byt za 3 miliony korun, tak pro banku bude, řekněme, průchozí, pokud bude mít aspoň 15% vlastních zdrojů. To znamená, že potřebuje 450 tisíc korun nějaké hotovosti nebo potřebuje 450 tisíc korun nějaký další zástavě. To znamená, může si kupovat sice byt za 3 miliony korun, ale musel by kromě toho bytu za 3 miliony korun dát ještě další nemovitost do zástavy. Tenhle ten ukazatel je poměrně známý, říká se mu LTV, je to loan to value. To znamená, je to vlastně hodnota té nemovitosti, kterou si kupujete, její cena, versus vlastně ten dluh, který se od banky půjčujete. To, co je zajímavé, tak už dneska se to vlastně různými způsoby obchází. Finanční poradci často dokáží vymyslet takový finanční plán, že ten zákazník vlastně nepotřebuje ty vlastní zdroje. A tak se vlastně úplně nedaří plnit tu představu České národní banky o tom, že cílem tohoto nařízení by mělo být, aby lidi, kteří si berou hypotéku, tak aby vlastně měli nějaký naspořený peníze. Aby vlastně to nebylo o tom, že vy něco chcete, jdete do krámu a na tu věc si 100% půjčíte. Ale mělo by to být tak, že trošku tu věc plánujete, přemýšlíte o tom rok, dva, tři a třeba po tu dobu vedete nějaké spoření a máte nějakou vlastní hodnotu. Jelikož se to České národní bance vlastně moc nedaří, tohle nařízení, tak minulý týden proběhlo jednání, kde potvrdila zpřísnění podmínek, co se týká poskytování hypoték. Vlastně zažíváme posledních pár měsíců do října tohoto roku, kdy ještě platí standardní podmínky jako teď, nebo jsou vlastně ty podmínky stejné, ale od října dojde k poměrně velkému zpřísnění. Česká národní banka zavádí vlastně 2 další ukazatele, který bude muset člověk, který si chce vzít hypotéku, splňovat. Kromě LTV, což je vlastně, jak jsem říkal, je to částka, kterou si půjčujete na tu danou nemovitost, tak budete muset splnit ještě LTI, což je ukazatel loan to income. Je to dluh versus váš příjem. Česká národní banka bude zkoumat, aby maximální výše vašeho úvěru byla 9násobek vašeho ročního příjmu v domácnosti. To znamená, když si vezmu, že v domácnosti jsou manžel, manželka s průměrným platem, dohromady vydělávají 50 tisíc korun, tak je to 600 tisíc za rok a krát 9 to bude vlastně maximální výše jejich úvěru. To, co to přináší vlastně nově, je to, že taková domácnost nebude mít možnost si koupit třeba dražší dům, protože vlastně ta výše toho úvěru bude maximálně taková, že jim to vystačí na velmi třeba na standardní byt v Praze, ale na dům v Praze už prostě nedošáhnou. To je druhý ukazatel, který se bude vlastně zkoumat. A třetí ukazatel bude vlastně poměr měsíční splátky té hypotéky nebo těch úvěrů směrem vlastně k celkovému příjmu té domácnosti. A ten by měl být maximálně 40%. To znamená, že další to, co bude se posuzovat, je, že když ta domácnost má příjem 50 tisíc, tak maximální výše hypotéky bude 20 tisíc korun měsíčně, 40% těch příjmů. Což je vlastně další, řeknu, nějaké umírnění té hypotéky, nebo možná to může někdo vzít i jako nějaké omezení toho, kolik vlastně ta domácnost může splácet na hypotéky. To, co to sebou přináší, je to vlastně mince, co má 2 strany. Podle mě to přináší sebou větší odpovědnost lidí, kteří budou pořizovat bydlení. Pro mě jako pro finančního poradce je na tom zajímavé to, že budu s těma lidma víc plánovat pořízení bydlení a budu se s nima bavit vlastně na horizontu opravdu od teďka za 4-5 let budou moct realizovat tu hypotéku nebo svoje bydlení.
Když to vlastně v těch předchozích letech to bylo opravdu tak, že ten člověk dostal nápad, za 2 měsíce šel do banky, půjčil si peníze a 3. měsíc vlastně se stěhoval. To znamená, někdy to rozhodnutí mohlo být vlastně unáhlenější, bylo třeba méně rozmyšlený. Na druhou stranu, za mě jako za finančního poradce nebo ekonoma, to má jakoby jedno úskalí, že když se podívám vlastně na běžnou populaci, tak největší problém je pořídit si to první bydlení. To znamená, že bydlíte někde v nájmu, platíte 12 000 měsíčně a u toho byste si vlastně ještě spořit 10-12 000 měsíčně, abyste opravdu třeba za 4 roky měl naspořených 500 000 vlastních prostředků. Jo. To vlastně není téměř možný. Málo kdo si může dovolit opravdu odkládat 10 000 měsíčně po dobu třeba 5 let, aby splnil vlastně tu hmotu těch vlastních prostředků a mohl opravdu si tu hypotéku potom vzít na to první bydlení. Takže tam já vidím to úskalí. Zároveň vlastně se často s klientama bavím o tom, že hypotéku lidi považují jako dluh, nebo považují za dluh. Na druhou stranu, když ta hypotéka má zpátku 12 000 Kč měsíčně, tak oproti nájmu, kde platíte 12 000 Kč měsíčně, je to vlastně úplně stejný. Oni říkají, dobře, ale hypotéka to je závazek. Musíme ji vlastně platit pořád, i kdyby jsme přišli po práci. A já si vždycky zase říkám, oproti tomu nájem, tam ho platit nemusíte, když přijdete po práci. Že? Tam přijdete za tím domácím a řeknete tomu prostě, ať vám to na pár měsíců jako promine. Z hlediska vlastně nějakého účetnictví, aktivum a pasivum, aktiva pasiva nebo příjmy výdaje, tak 12 000 Kč nájem je každý měsíc vlastně se znamínkem mínus. Takže když si představíte, že budete platit nájem 10 let, tak jste vlastně mínus 1 200 000. Když budete 10 let platit hypotéku, protože to zatížení měsíčně je úplně stejný, tak vlastně po 10 letech určitě budete mít třeba 700 800 000 naspořeno hodnotu v tom bydlení. Což jako znamená, že vlastně rozdíl mezi těma dvěma lidma mínus 1 200 000 a plus 800 000, tak ten rozdíl je 2 miliony korun. Jo. Už po 10 letech. A tam vlastně vzniká opravdu ta výhybka na tom rozcestí, jestli ty lidi chudnou, anebo bohatnou.